Naučili. Jo, zkusíme to. Tak, 3, 4. Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel za vraty. Slibuju ti, slibuju, že už zlobit nebudu. Tedy, a když tomu četníkovi takhle tu básničku hezky předvede. Musíme poslouchat, aby jsme zjistili, jestli to jsou čerti, anebo jestli se nám vrací ta pára. Bojí se někdo? Kdo se... Já se nebojím! Jasně, my tady máme totiž samý hodný děti, že jo? Víte, že se bát přece nemusíme, říká se když tomu čertíkovi hezky. Když tomu čertíkovi hezky řekneme. Tady zlobil. To myslíme, že jsme jmenem pekla. Tak to přišel se na nás podívat. Tak kdo se to přišel podívat? Anděli, ukaž mi takovou úklivu. Teda. A jak řekneme? Honzíčko. Neposloucháš Ura. Honzíčko. Já jsem slyšel, že je zlobil. Zaspíváš mi básničku? Takže když čertíkovi básničku Honzí. Tak básničku. Tak ukaž na to. To bylo krásný teda. Tak já si řekne básničku. Tak ještě řekneme všichni básničku, kterou jsme se naučili. Tu kouzelnou. Jo. Tak ji řekneme všichni. Tak. 3, 4. Čerte, čerte, chlupatý, nechej pytel za vraty. Slibuju ti, slibuju, že už zlobit nebudu. Já tomu nevěřím. Teda, no a Andílkovi se to líbilo. Podívejte teda. Andílek nebo Máme tam Andíl. Hele, a Mikuláše taky hodně. No jasně. A možná, že nám tady pan Mikuláš něco přines. Myslíte, že nám něco přines? Že tady máme hodný děti? Co máme tady samý hodný? Nezlobí Lukáši. Ty taky ne, taky já jsem slyšel, že mluvíš prostě. Co? Ne jo. Ty nemluvíš prostě? Tak slíbíš, Všechno to máme v pekelní knize. Slíbíš čertíkovi, že už nebudeš mluvit prostě. Dobře. Dobrý, Lalinko, neboj se. Teda, tak co máme tady hodný nebo zlobivý děti? Tak jako to si Tak hodný nebo zlobí? Jaký tady máme děti? Nezlobí. A umíš ještě nějakou básničku? Tak povídej. No a řekneš mi tu básničku? Když nějakou básničku třeba bude víš, co je tohle, to je když Mikuláš, taky říkáš, to je Mikuláš.
No vidíš, jsi šikovnej, Benny. Teda. Tak ještě bych chtěl někdo říct za Čertíkovi básničku nějakou? Co? Co třeba Ty básničku? Pojdi. A to už jsem slyšel. Jo. Skákal pes přes let. Podívej, jak má krásnou. Tak já myslím, že tohle to byla Tady jsou sami hodný děti. Já se to myslím, že je něco jiného. No tak musíme to brát trošičku. Co tam máme dále? Laura Bernardová. Šurá do kalhot. To je tady naše malá Laurinka. A ona ještě malinka a ona ví, že musíme čurat na záchod. Víš, Laurinko? Lauri, čuráme do záchodku. Čura do záchodku, tak ona už se polepší, pane Černé. Ona se polepší, pojď. Tak jdeme čurat, no helejte a už jdem čurat do záchodu. Tak pojď. Daniel Petr. Mňourá a neposlouchá. Jak to, že neposlouchá? Já si tě vezmu s sebou do pekla. Ale taky tam máš, čerte, napsáno, že Daník hezky uklízí, si myslím. Ne. Já myslím, že jo. Je to tam. A umíš ještě nějakou básničku, Daníku? Tak pojďme. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, bálo na klobouku, blízku nás, co děláš, ze sladké se stala, na zemře se kvitla a skákal dále. Takže už tu jsou samý hodní děti. Pane Čerte, máme tady samý hodný děti. Určitě. Tak já myslím, že si zasloužíte tu nadílku. A my si asi zasloužíme nějakou dobrotu. Teda oni opravdu nám něco přinesli, teda ten Mikuláš jsem měla s Čertíkem. To teda opravdu znamená, že tu máme hodný děti. No hele, asi opravdu jsou hodní teda. Co? Hodný děti tu máme. Hele, děti, Mám ještě číst pekelný knize? Ne? už ne. Už ne? Ale co kdybychom všichni slíbili tady Čertíkovi, že už budeme opravdu, Denýsko, co kdybychom všichni slíbili Čertíkovi, že už opravdu budeme všichni na sebe hodní? Úplně všichni. Budete hodní? Aby už se náma nemusel. Ano, Čerte. Jo. Já se to všechno dovím, my to pekle všechno máme. Jo. Co, Bebiček už taky bude hodný, že jo, Bebčo? No jasně. A od teďka už nebudeme mluvit prostě, že jo, Pepíku? To jsem hodný. Musíme být hodný, no jasně. Neboj, Dáni, pojď. Tak asi si myslím, že můžeme určitě. Teda. Tak, Honzíkovi Škvorovi. Tu kašta. Povídej. To nevadí vůbec. Já budu s tebou, ano? Teda, tak Honzík teda dostal něco, teda. Klaudinka. Teda. Tak, Klaudík, budeš už hodná holka. Klaudinka nezlobí. Klaudinka Klaudinka nezlobí. nezlobí. Daník. Teda, Daník, teda. Tak Daník, co si jdeš Mikulášovi? Tak, výborně, ano. Péťa, no tak Péťu Mikulášek tě volá. A co Péťa řekne Mikuláškovi, bude hodnej? Tak, To se říká se děkuju. tak, dobrý, šikovnej Péťa. Tak Denise. Tak Denisku, budeš hodnej, jo? Budeš hodnej. nevadí. On je hodnej, on říkal básničku. No tak se potom na to podíváme, co nám tam přinesou.
Alička, tak pojďme k Mikuláškovi se podívat. Ale on pro tebe něco má. Tak pojď, jdeme. Nebude. Teda, a co, Alička bude hodná, jako doteď? Alička je hodná holka, že jo? Tak víme si balíček od Mikuláška. A jak řekneme, Alinko? Řekneme děkuju. Teda, co ti to přines ten Mikuláš? Tak pojď, mamko. Radeček, teda. Tak, Ráďo, co slíbíš tomu Mikuláškovi? Tak. A co se říká? Tak, výborně. Teda, co to tam máš? Uhlí, no, no jo, a bramboru, podívej. Jo, František taky. Teda, Fanny. Ale jak jde sám úplně. Teda šikovné. Tak, Paňo, a jak řekneš, řekni díky. Paňo. A díky, nevadí. Maruško. Tak jdeme spolu. To je tahle ta velká slečna, která se teda nějak bojí. Maru, počkej, a co slíbíme čertíkovi? Maruška je zlobí. Maruška si trošičku vymýšlí. Že jo, Maru? Ty si vymýšlíš. Neboj. Řekni čertíkovi, čertíko, už si vymýšlet nebudu a budu hodná holka. Tak dobrý, hele, a podívej, co pro tebe mám doma. Teda, a jak řekne Maruško? Nemáš za to, tak pojď, no už to zvládla. Lukášek. Tak, teď Lukášek, pojď se podívat na tím Mikuláškem spolu. Neboj se, pojď. No, vypíši. A co řekne Lukášek Mikuláškovi? Hodnej, že jo, a Lukášek je moc hodnej. Tak podívej, a co tady pro tebe má ten Mikuláš? Teda, a jak mu řekneš? Tak, výborně. Tak, a někdo z vás si chtěl pohladit čerta. Tak jo, pak bude mít tolik odvahy, že se tady pohladí čertíka. Ráďa? Teda, výborně. Hele, a děti, a já bych navrhla, protože teď jste byli všichni strašně hodní, že bychom se všichni mohli vyfotit jak s čertíkem, tak i s Andílkem a s Mikulášem. Co myslíte, že jsme dostali tu dobrotu přece? Jo, a že už jsme si udělali společnou My fotku. už víme, že si nás do pekla čert nevezme, že nám to promine a zkusí to s náma další rok. Jo. Děti, ještě mi musíte říct, co paní učitelky, jestli jsou na vás hodní, jestli náhodou nezlobějí. Jsou hodní. Hodní, určitě. Nemám si jen vzít do pekla. Ne. Co, nemají si vzít paníčeky do pekla? Nemám si jen učitelku do pekla. Ne jo, určitě máme tady zůstat s váma teda. Tak dobře. No tak to jsme rádi, že jsme teda hodní. Paní Škvorová. Paní Škorová. Já jdu dobrovolně. Hlavně tady děkujeme čertovi, že to s náma ještě jednou zkusí. Jo. Ale nechám tady jednu metlu. Kdybyste zlobili, tak paní učitelky vědí, co s tím dělá. Jo, takže od teď už bude naše hodně, aby ten čertíku se nemusel vracet. Jo, díky. Tak výborně. Tak budete hodní. No, už budeme hodní, že jo? Jo. Tak my teda čertíkovi moc děkujeme, že si udělal na nás čas, teda, že se podíval na ty naše kamarády. A oni už teda určitě budou hodní. Takže já myslím, že už zase se dlouho neuvidíme s čertíkem. Že jo? No. Takže zase za rok. Jo. Tak jo, tak řekneme čertíkovi, Andílkovi a Mikuláškovi ahoj.